Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj vám. Milí spolubratři, milí farníci, milí smuteční hosté, chceme našemu drahému spolubratru Janovi dnes prokázat službu. Je to především služba lásky, služba modlitby, která překračuje hranice smrti. Je to služba, která otevírá brány věčnosti, brány nebeské. Aby naše služba byla v modlitbě účinná, očistme nejprve naše vlastní srdce lítostí. Ve chvilce ticha litujme svých vin. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. To má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty jsi vyvolil svatého Jana Křtitele, aby připravil lid ochotný přijmout Krista. Dej svému lidu pravou radost a veď všechny, kdo v tebe věří, po cestě pokoje a spásy. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, který v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. Slyšte mě, ostrovy, dejte pozor národy, které jste v dáli.
Hospodin mě povolal od matčina lůna. Již v mateřském životě mě nazval jménem. Z mých úst udělal nabroušený meč, ve stínu své ruky mě ukryl. Ukoval mě v zaostřený šíp, ve svém tolci mě schoval. Řekl mi, jsi mým služebníkem, Izraelem, proslavím se tebou. Já však jsem pravil, nadarmo jsem se namáhal, na prázdno, zbytečně jsem strávil svou sílu. Mé právo je však jistě u Hospodina a má mzda u mého Boha. Avšak nyní praví Hospodin, který si mě utvořil služebníka již v matčině lůně, abych zas k němu přivedl Jakuba, abych mu shromáždil Izraele. Tak jsem ve cti u Hospodina, protože Bůh můj je mou silou. Řekl mi tedy, nestačí, že jsi mým služebníkem, abys obnovil Jakubovi kmeny a zbytky Izraele přivedl nazpět. Proto tě dám národům jako světlo, aby se má spása rozšířila až do končin země. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení ze Skutku apoštolů. Pavel řekl, Bůh dal praotcům za krále Davida, o němž vydal pochvalné svědectví. Nalezl jsem Davida, Jeseova syna. Je to muž podle mého srdce. Ten vyplní všechno, co budu chtít. Z jeho potomstva Bůh podle zaslíbení vyvedl Izrael jako spasitele Ježíše. Před jeho příchodem hlásal Jan všemu izraelskému lidu křest obrácení. Když Jan svůj úkol skončil, říkal, já nejsem ten, za koho mě pokládáte, ale po mně přijde ten, kterému nejsem hoden zount opánky z nohou. Bratři, kteří pocházíte z Abrahamova rodu, i vy, kdo se bojíte Boha, nám bylo posláno slovo o té spáse. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky.
Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Alžbětě se naplnil čas a přišla její hodina. Narodil se jí syn. Když její sousedé a příbuzní uslyšeli, že jí Pán prokázal velikou milost, radovali se s ní. 8. dne přišli obřezat dítě a chtěli mu dát po jeho otci jméno Zachariáš. Jeho matka na to řekla, ne, ale bude se jmenovat Jan. Namítli jí, tak se nikdo z tvého příbuzenstva nejmenuje. Posunky naznačovali jeho otci, jaké by mu chtěl dát jméno. On si vyžádal tabulku a napsal, jeho jméno je Jan. Všichni se tomu podivili. Ihned se mu uvolnila ústa i jazyk a on mluvil a chválil Boha. Všech jejich sousedů se zmocnila bázeň a po celém judském pohoří se mluvilo o všech těch událostech. Všichni, kdo to uslyšeli, uvažovali o tom v srdci a ptali se, co asi z toho dítěte bude. Vždyť ruka Páně byla s ním. Chlapec rostl a jeho duch sílil. Žil na poušti až do dne, kdy vystoupil před izraelským národem. Slyšeli jsme slovo Boží. Milí přátelé, otec Jan měl velmi rád světce, svaté a nejvíce toho dnešního Jeníčka Křtitelovic. A byl hrdý, že právě on je jeho patronem. Taky měl u sebe stále jeho sochu a byl rád, že může sloužit v kostele, který dnes slaví toto patrocinium, zasvěcení Janu Křtiteli. Nakolik je symbolické, že o slavnosti narození jeho patrona se můžeme s ním právě na tomto místě rozloučit. A to je také důvodem, proč je dnes při pohřbu trošku nezvykle bílá liturgická barva. Jan Křtitel byl prvním mučedníkem z Ježíšova okruhu a současně byl jakýmsi hráčem vabank, myslitelem typu všechno nebo nic. Podobně na tom byl i otec Jan. Měl rád velká gesta. Hodně ministrantů, hodně lektorů, hodně úklidových skupin v kostele, hodně světel a svíček, hodně lidí v kostele, velké hostie a hodně dětí. Tím vším chtěl oslavovat Boha. Stejně jako jeho patron, co žil na poušti, oděn velbloudí srstí, který zase toužil po velkém množství kajícníků, kterým otvíral cestu skrze pokání do nebeského Jeruzaléma. Otec Jan žil velice skromným životem, podobně jako jeho patron. Jeho život byl jakousi radostnou obětí. Tak jako Jan Křtitel měl s Kristem osobní zkušenost, měl ji i otec Jan, a to skrze svoji obětavou kněžskou službu, kterou více než 40 let vykonával právě v této farnosti. Byl vaším otcem, stal se pro vás jakýmsi prototypem kněze, který sloužil, nereptal, usiloval a konal. Právě tato 4 slova budou dle mého názoru jeho voucherem do nebeského království. A pěkně to vystihuje i jeho citát na parte z listu Římanům. Žijeme-li, žijeme pro Pána, umíráme-li, umíráme pro Pána. Při těchto slovech mě napadá citát ze 14. kapitoly knihy Zjevení, kde se píše: blahoslavení mrtví, kteří umírají v Pánu. Právě ve chvíli smrti
oslavuje křesťan své největší vítězství. Výsadou těch, kdo věří, je naděje, která ví, co očekává, ačkoliv to ještě nevidí. Kdesi jsem četl, že naděje je zápalka, která škrtá o krabičku víry. To ukazuje, že předpokladem pravé naděje je vždycky víra, protože konečným garantem naplnění křesťanské naděje je Bůh sám v Ježíši Kristu. Křesťanská naděje myslí na budoucnost. Již se neděsí, protože jejím cílem není hrob, ale Boží království a jeho jas a sláva. A tak pomozme všichni otci Janovi pomocí našich modliteb skrze Krista vstoupit před rozjasněnou Boží tvář, aby tak jeho služba došla naplnění. S důvěrou prosme za spásu živých i mrtvých, neboť náš nebeský Otec je Pánem života a smrti a on svého Syna Ježíše Krista slavně vzkřísil.
Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě také za jeho rodiče a bratra Karla. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za vzájemné odpuštění a odprošení za dobu jeho pastorace. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za zdárné dokončení duchovního i hmotného díla, které v našich farnostech započal. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, abychom na přímluvu svatého Jana Křtitele v míru a svornosti dokázali dobře žít svůj život. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za všechny naše děti, které měl tak rád, aby si uchovali víru a lásku až do konce. Prosíme tě, vyslyš nás. Milosrdný Bože, vyslyš naše pokorné modlitby a smiluj se nad svým služebníkem Janem a jeho živými i zemřelými farníky, za které jsme prosili. Odpustím všechny jejich hříchy a dej nám podíl na svém království skrze Krista našeho Pána.
Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Přijmi, Bože, tyto dary, které klademe na tvůj oltář v den, kdy slavíme narozeniny svatého Jana Křtitele. Na jeho přímluvu dej i nám poznat, že se přiblížil čas spásy skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi, I s tebou. vzhůru srdce. Máme Pána. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Vpravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti skrze našeho Pána Ježíše Krista vždycky a všude vzdávali díky, abychom vyznávali, že jsi veliký ve svých svatých, abychom ti děkovali za svatého Jana Křtitele, neboť on, Kristův předchůdce, je největší z těch, kdo se narodili z ženy. Dříve než se narodil, setkal se s Kristem, zaplesal radostí v mateřském lůně a z jeho narození se mnozí radovali. Jana si vyvolil ze všech proroků, aby ukázal na toho, který je berán, který jako beránek vzal na sebe všechen náš hřích. Jana si vyvolil, aby vodou posvátného Jordánu pokřtil toho, který nás křtí Duchem Svatým. A když vykonal všechno, co jsi mu uložil, své svědectví o Kristu spečetil vlastní krví a tak oslavil své jméno. Také my tě oslavujeme, se všemi nebeskými zástupy tě chválíme a radostně voláme. Vpravdě jsi svatý, Bože, a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si shromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku.
Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díků vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Janem Křtitelem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Pavla, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Pamatuj na svého služebníka kněze Jana, který odešel z tohoto světa k tobě. Byl pokřtěn v Krista a stal se mu podobným ve smrti. Dej, ať se mu podobá i ve vzkříšení, až Kristus probudí mrtvé a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. Přivítej ve svém království také ostatní bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naší naději, že budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Potom už nebude pláč, protože tě uvidíme tváří v tvář a budeme ti podobní na věky, Bože náš, a věčně tě budeme chválit skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
Hle, beránek boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Se bude podávat zde u rakve, v boční lodi, dole pod kůrem, před kostelem a zajde akolita i nahoru na kůr.
Modleme se. Pane Ježíši Kriste, ty jsi ten beránek, kterého poznal svatý Jan Křtitel. Ty nás občerstvuješ svým tělem a krví. Shlédni na svou církev a dej nám poznat, že jsi původce našeho znovuzrození k věčnému životu, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Posaďte se. Nyní, než se otec biskup převleče do roucha, které bude používat při pohřbívání, následovat bude rozloučení za obec, za nás, za farníky a za kněze. Proběhnou obřady nad rakví a postupně se vydáme na hřbitov uložit otce Jana do hrobu. První půjde křížek, potom ministranti, kněží odnesou otce Jana a my všichni se shromáždíme okolo hrobu. Poprosím, jak jsem říkal na začátku, část, jestli bychom mohli jít okolo sakristie, abychom všichni v klidu viděli a mohli být přítomní uložení do hrobu. Až toto skončí, jste všichni zváni na pohoštění, které bude okolo kostela, okolo sakristie. Kněze poprosíme, jestli by se mohli přesunout do Zakřan. U kostela je pro ně připraveno pohoštění a ti z vás, kteří budete spěchat, tak máme pohoštění na faře.
Vážený pane biskupe, vážení přítomní, není to tak dávno, kdy jsme tu stáli a mohli jsme otci Janovi poděkovat tváří v tvář za 40 let jeho působení v naší farnosti. Vyjádřit mu osobně svoji vděčnost a radost z toho, že tu našel svůj domov, že byl součástí našeho společenství a provázel nás jako jednotlivce, obec i farnost v našich životech. Otec Jan nesloužil jen pravověrným, ale i těm chybujícím a pochybujícím. Každý u něj našel pochopení a odpuštění. Jeho působení se dotklo většiny lidí v širokém okolí. Poskytoval útěchu a naději potřebným, oddal nespočet snoubenců, pokřtil většinu našich dětí a na poslední cestě doprovázel naše blízké. A aktivním, pozitivním a vždy nápomocným zůstával do posledního okamžiku. Za všechno jeho pochopení, lásku a obětavost zůstane v našich srdcích a navždy mu bude patřit náš vděk. Otče, budeme se snažit vás nesklamat. Děkuji. Když nastoupil otec Jan do Vysokých Popovic, řekl o něm poslední sídelní farář ve Zbraslavi Josef Maršálek. Je to takový kluk s dlouhými vlasy, ale má zlaté srdce. Narodil se v Polné 6. července 1945 v domě číslo 19 na Husově náměstí. V Polné chodil do základní školy a od 10 let ministroval. Střední školu vystudoval v Havlíčkově Brodě a teologický seminář v Litoměřicích, kde 30. června 1968 absolvoval. Během studia přijal svátost biřmování, kmotrem mu byl strahovský pan opat Michael Pojezdný. Na jáhna byl vysvěcen v roce 1970 a 13. prosince téhož roku přijal kněžské svěcení. Primici sloužil na svatého Štěpána v sobě nejmilejším ornátu, ve kterém bude také pohřben. Teprve nedávno jsme se dověděli, že otec Jan měl sourozence Karla. Zemřel jako malé dítě. Až se po 10 letech narodil Jan, našli mu šelest na srdci. Další velké trápení pro rodiče, jestli přežije. Rodiče se dočkali přijetí Jana do semináře, prožívali s ním jeho studium a zvláště maminka se moc těšila na jeho primici. Zemřela chvíli před ní. Jana to bolelo do konce života. 2,5 roku působil jako kaplan v Novém Městě na Moravě. 1 rok v Nových Syrovicích a následovalo 9 plodných let v Babicích na Třebíčsku. Zde začal mít svou novou rodinu, která se postupně rozrůstala. Není třeba nic dokazovat. Ve Vysokých Popovicích už vychovával 3. generaci. Pro pohodlí farníků zřídil ve všech obcích filiální kaple, kde ve všední dny sloužil mše svaté a když byl ještě při síle, tak střídavě i nedělní. V Rapoticích na kapli předělal darovaný dům paní Holíkové a v Příbrami postavil novou moderní kapli. Na všech bohoslužbách měl dobrou účast a po nich navštěvoval nemocné v té obci. Z těchto vesnic si svážel děti do náboženství i na faru a rád s nimi dělal výlety. Jednou, překvapen slabou účastí ministrantů, prohlásil: dokud jich nebude 15, nesloužím. Možná i proto nabídl tuto službu i děvčatům. Když před 30 roky na 20 let dostal i farnost Zbraslav,
úředním i zpovědním dnem se pro ní stal úterní večer před i po mši svaté. Nedělní bohoslužby většinou ve 2 farních kostelech a jedné filiálce ho stále více vyčerpávaly. Neměl ani chvíli odpočinku. Přesto přicházel s láskou. Ve Zbraslavi se za něho odvodnil kostel, nová fasáda, úprava presbytáře, výnalba, nový teras i plot a generální oprava fary. Když jste se ho zeptali, Popovice nebo Zbraslav, odpověděl bez přemýšlení, blížší košile než kabát. Ale Zbraslaváci nežárlili, přáli mu to, když věděli, že ve Vysokých Popovicích se cítil nejvíce doma. Tam dával zase za příklad Zbraslav. Dobrá rivalita zvedala úroveň obou farností a Zbraslav vedla v tom, že měla a dosud má časopis s jeho jménem. Protože pod peřinou bylo vždycky dobře. Když po delším kázání v Popovicích jel hodně rychle do Zbraslavy a několikrát u kostela i do protisměru, aby stihl začátek mše svaté, tak zbraslavský starosta říkal, ten Jenda má 3 strážné anděly. A pak dodal, ale já mám Jendy rád. Několikrát jsme byli společně na obědě. Otec chtěl většinou smažený sýr a starosta pro něj klasicky objednal 2 šlechačku na kávu a někdy i palačinku. Jinak byl velmi skromný v jídle i oblékání a nejezdil na žádné dovolené. Většinou to řešil tak, že vypustil náboženství a bohoslužby ve všední dny a jel se projet na kole nebo jen projít. Porušili jsme to pouze výletem na Sicílii se zastávkou v San Giovanni Rotondo a u nynějšího otce děkana Františka Koutného v Římě, tehdy víceroktora Nepomučena. Zájezd do svaté země jsem mu kupoval 3krát a těsně před odjezdem to vždycky zrušil. Po 3. jsem jel bez něho a pak si o tom nechal vyprávět. Otec Jan byl velmi bystrý, obdivoval jsem jeho paměť. Když jsme si domlouvali služby, většinou to bylo hodně údajů, ale nepotřeboval si nic zapisovat. Jsem si říkal, něco zapomene. A on jenom řekl, ano, platí. A platilo. Měl čistý pohled, uměl se srdečně smát, dovedl využívat empatie a se smutnými i plakat. Byl mistrem v naslouchání a oblíbeným zpovědníkem i pro kněze. V každém kázání použil poutavý příběh, na kterém uměl přiblížit hlavní myšlenky evangelia. Například nedávno, až se nás Pán Bůh bude ptát na náš život a my mu budeme ukazovat čisté ruce, že jsme nikomu neublížili, může nám říct, ale máš je prázdné, nikomu jsi nepomohl. Jeho často používaný citát byl, co nic nestojí, za nic nestojí. A prosba, pomodli se za mne 10 Duchu Svatému, ať dobře sloužím. Jeho spolubratr kněz zdůraznil jeho úžasnou pokoru, že nikdy nevyčníval a s láskou a nasazením žil své kněžství ve službě bratřím a sestrám. Ve skromnosti prožíval svůj kněžský život. Byl statečný v době totality.
Otec Jan hodně moudrosti čerpal z knih a z nich získával všeobecný přehled. Oceňovali jsme jeho dobrotu a ochotu všem vyhovět. Ke svěcení přivedl 5 kněží, 3 bratry Fajtovi a 2 jeníky Nekudovi a 2 jáhny. Abyste farníci věděli, jak vás měl rád, jednou mi v legraci řekl: kdyby mě odtud dali pryč, vystoupím z církve. Tak bychom měli poděkovat oběma brněnským biskupům, že nám ho zde nechali a tak neobvykle dlouho. A ještě něco k němu patřilo. Každého farníka znal jménem a někdy při podávání svatého přijímání to jméno vyslovil. To bylo dojemné a tím dokazoval, jak je pro něho každý člověk důležitý. Otec Jan si přál odejít v aktivní službě. Vše pečlivě vedl a evidoval. 14 dní před odchodem vzorně proběhla vizitace, jako by farnost připravil na předání. Odejel z ní sanitkou první pátek na slavnost Nejsvětějšího srdce Ježíšova a loučí se z ní na slavnost svého nejoblíbenějšího světce. Otče Jene, za vše moc děkujeme. Chceme pokračovat v tom, co jsi nás naučil a v čem jsi nám byl příkladem. Drazí, promiňte, že to ještě trošininku malinko prodloužím. Těsně před obřadem jsem dostal rozloučení spolné z rodiště. Všichni, kdo ho znali, ho vnímali jako velice hodného, klidného, nenápadného člověka, ze kterého vyzařoval klid a pokoj. I když její služba na vinici Páně přiváděla na různá místa, na Polnou nikdy nezapomněl. Většinou přijížděl se skupinkou mladých, ať už na slavnou Mrkvancovou pouť nebo na prázdninový výlet. Při každé jeho návštěvě zmiňoval, že se přijel podívat domů. Milý Jene, i my, Poleňáci, se s tebou loučíme nejenom jako s Kristovým knězem, ale také jako s přítelem a kamarádem. Děkujeme ti za tento tvůj projev opravdového, nefalšovaného přátelství a vyprošujeme ti od Pána, jehož si byl celý život věrným služebníkem, věčnou radost v nebeském království. Odpočívej v pokoji. Za farnost Polná, Jan Kunc, Jáhen v Polné. Když tady Vladimír vzpomněl na tu jejich návštěvu v Římě, kde jsem je provázel, tak vzpomeňte si, jak nedávno proběhla zpráva, že nějaký kněz z České republiky, že byl u něj nalezen při prohlídce policejní 2 nože nebo 1 už minimálně a tak dále a že se potom obhajoval, že to měl na sebeobranu, já nevím, jestli před papežem nebo nevím před kým. A tak jsem si právě vzpomněl na tu naši návštěvu společnou bazilice svatého Petra, kde jsme také přicházeli k té prohlídce, k těm rentgenům a najednou otec Jan říká, já mám v tašce nůž. Já říkám, ukaž, takovýhle dlouhý kuchyňský nůž. Říkám, prosím tě, na co to máš? No, abych si krájel svačinu. Já říkám, prosím tě, dej mi ho. A šel jsem takhle ostentativně před ním s tím nožem a
ten policista to takhle ode mě vzal, hodil do koša, udělal tohleto, to znamená, že žvůl. A nevím, jestli to bylo na mě nebo na toho otce, možná to bylo víc na mě. No. A takže přišel o ten nůž. No tak to opravdu je teď momentální taková vzpomínka, kterou vyvolal Vladimír. Ale ještě druhou chci, důležitou, také to má spojitost s Římem. Většina z vás, nebo hodně z vás jste určitě navštívili kostelík v Římě Quo Vadis, takový malý. Kdo jste tam byli? Zvedněte ruce. No, poměrně hodně. A tak, co tam je zvláštního? Je to místo, kde údajně svatý Petr utíkal z Říma a nebo ne, svatý Petr tam prostě potkal, jak to je. Svatý Petr, tuším, tam potkal Pána Ježíše a protože Petr snad utíkal pryč a teď přesně nevím. A Petr mu říká, Pane Ježíši, kam jdeš? On říká, no tak ty utíkáš z toho Říma, a kde tě tady čeká třeba umučení a tak já jdu sem, abych to vzal za tebe. No a na tom místě je pamětihodnost, jak jsou tam vytlačené stopy Pána Ježíše v tom mramoru. Pamatujete, že? A tak se tam jen tam napsáno, tady stál Pán Ježíš. No a teďkom, které byste místo tady u vás označili, tady stál otec Jan. Víte někde? Tak určitě řeknete, no tak tady stával prostě u oltáře, tamhle stál, tamhle bydlel, tam a tam, že ono všude možně stál, že taky. Ale dneska teprve jsem objevil jedno místo, kde byste měli opravdu dát taky nějakou pamětní desku, že tady stál otec Jan. Spíš ono tam, já vám to řeknu tak, vyšel jsem dneska ze zákristie a na té dlažbě vidím takový krásný okruh bílých těch dlaždiček. Ne bílých úplně, ale úplně světlých. Okolo všude je to takové omechovatělé, ale tam ne. Tady byste měli dát ceduli, tady stál otec Jan, nebo spíš tady stávalo jeho auto. A tam opravdu stávalo jeho auto bílé, skoro tak bílé jsou ty kameny, takže prosím vás, tam byste měli udělat pamětní místo. Tak to je tak. Takže Otče Jene, já ti chci poděkovat za to společenství kněžské tady v našem děkanství, protože také ty jsi byl taky takové světlé místo, nenápadné, plné pokory, ale plné takové pohody, klidu, tak prostě jsem vždycky rád býval na vizitaci u tebe, kde bylo také všecko v pořádku, v takové pěkné pohodě, kde si nám ukázal svou lásku k jeho slepičkám, kterému dodávali bílá vajíčka. A takže chci ti za tohle poděkovat jménem všech nás, kněží děkanství a jménem všech těch, kteří tě měli rádi. Za to ti děkuji. Chci poděkovat všem vám, farníkům, jednak ze všech farností a zvláště potom tady popovickým a zbraslavským, protože jsem byl také 9 let v podstatě jeho kaplanem, když jsem byl v Římě. A díky především vám za tu velikou pomoc, kterou jste mu tady zde dávali až do toho posledka, i také za toto dnešní velmi pěkné rozloučení, kdy prostě budeme děkovat za to a vzpomínat na to, že tady otec Jan byl mezi námi. Je třeba prokázat našemu zemřelému služebníku Janovi poslední službu lásky. Pohřbít ho a odevzdat Pánu Bohu.
Modleme se tedy s důvěrou, ať náš Bůh, který je Bohem živých, vysvobodí našeho bratra ze smrti, ať je k němu ve svém soudu milosrdný a odpustí mu jeho dluhy. Modleme se, aby Kristus, dobrý pastýř, který dal život za své ovce, našeho bratra s Bohem smířil a dovedl ho do věčné radosti. Kéž ho Bůh přijme mezi své vyvolené a smrtelné tělo, které pochováváme, ať jednou slavně vzkřísí. Dobrotivý Otče, do tvých rukou odevzdáváme našeho zemřelého, neboť věříme, že všichni, kdo zemřeli v Kristu, s Kristem vstanou z mrtvých. Děkujeme ti za všechno, co jsi mu dal, když žil mezi námi. Vždyť jsme s ním v Kristu jedno a tvá dobrota k němu je svědectvím, že miluješ i nás. A prosíme tě, ukaž nám své milosrdenství. Otevři svému služebníku Janovi bránu do věčného domova. A nám, které zde zanecháváš, dej, ať se těšíme slovy víry a jednou, ať se u tebe všichni shledáme skrze Krista našeho Pána. Amen. Odpočinutí věčné dej mu, Pane, A světlo věčné ať mu svítí. ať odpočívá ve svatém pokoji.